Ve Vrchlického Sadech v Ústí nad Labem proběhl už třetí ročník Kahofestu. Festival pro celou rodinu nabídl den plný muziky, umění, zábavy a dobrot. Jsem rád, že nám vyšlo takovýhle dobrý počasí a doufám, že se tady bude každému líbit teda, no. Momentálně je na pódiu Kolektiv, to je vlastně reggaečko, reggae je takový hip-hop, ten přijel z Budějovic. A ještě nás tady čeká vlastně Hobití noha, Tryskáči, Louty, bude tady Braigl, to je taky ústecká legenda, bude tady Astral One s DJ Ghostem, což je vlastně Grunza, už nám tady odehráli Will Eiffel a Major Drummer. Máme tady nově udělaný vlastně graffiti jam, nebo takový workshop, kde vlastně se sprejuje tady na desky. Spiréři vlastně mají udělaný jenom nějaký téma, nebo ne téma, barevný téma, že musí dodržovat vlastně barvy, což je černá, růžová, tyrkysová. Tady v těch barvách bych to jako chtěl tady držet i celkově ten festival, no. Jako doprovodný program tady máme připravený jako naše studio tetovací, malování na obličeje a potom dětské tetovačky. To jsou vlastně takové obtisky na tetování s tím, že se nevytetujou, že jo, jasně. Máme tady skákací hrát od Bogy Sportu. Že je Kahofest opravdu pro všechny a k tvůrčím počinům zláká kde koho, potvrdili i sami účinkující. Takže jsem měl možnost si zamalovat, to jsem si zamaloval a v pozdějším čase tady budu vystupovat s mojí kapelou, která se jmenuje Astral One. A je to takový týpek ze Slovenska. Hrajeme horrorcore, je to takový jako trošku živější hip-hop. Tady dneska dělám moderátora na Kahofestu, vlastně už podruhý, dělal jsem to na prvním ročníku, ale hlavně moc se těším, protože máme kapelu Tryskáči a my jsme vlastně 5 let nehráli, takže jsme se po 5 letech zase zalezli do zkušebny a jsme rádi, že po 5 letech můžeme na tomhle hezkém festivalu si zahrát. Rok od roku na přípravu náročnější festival podporuje celá řada lidí. Chtěl bych poděkovat vlastně kamarádům, kteří mi tady s tím pomohli. Poděkovat bych chtěl taky sponzorům, jako je třeba Bosch, Beatshop, pak vlastně Uličník, Ústecko samozřejmě, že jo, nebo regionální televize, Molotov Praha, Chili Doktor, Ústecká knihovna, Replay, Acer, pak tady máme prostory a hlavně Globus, který nám vlastně daroval do tomboly nebo respektive do soutěže dárkový poukaz v hodnotě 7,5 tisíce. Takže o to si tady můžou lidi zahrát a někdo vyhraje. Chtěl bych pozvat lidi určitě na všechny společné akce, které máte v tomhletom létě. Všichni choďte kamkoliv, choďte, prostě dělejte pořádný bordel a pořádný party všude okolo, kam můžete. Díky za celý kolektiv.